Družina i nadále stopuje skupinu prokletých, kteří pronikli skrz městské brány a nyní míří kamsi na sever. Sledujete čtvrtou epizodu kampaně Nový nepřítel. To znamená, vy jste došli k těm místům, kde Ruprecht našel stopy, které vedou někam směrem od města, a v tuhle chvíli, kdy to začínáte řešit a tobě se rozkládá v hlavě to o těch šesti trpaslících, tak se právě přes hradbu nakloní jeden z nich, míří na vás. Ej, co vy tam dole? Ty bláho, no to mě vykoupej v týden starých sledích, jestli to není nějaký trpoš. Co si odvíráš hubu na trpaslíka? Pane trpaslík, já si hubu neotvíral, já jenom říkám, že tomu nemůžu uvěřit. Zdravím tě, bratře. To je Ruprecht. V klidu. A nemíš na mě tou kuší. Buď tak hodný. Nože dobrá, my jsme už o vás slyšeli, pánové. My o vás taky, a právě mi to přijde dost divné, že tady šest trpaslíků. No nám taky, tak vydržte, jo? OK. Další pro vás s kotvou a začnou dolů slejzat. Jich šest. A jeden z nich na sobě za sebou táhne, na ramenu prostě nese člověka, který ho poznáváte, protože jste ho zajali a pak jste ho nechali ležet v ulici. Respektive nechali jste ho strážím a oni ho teď nesou sami. To znamená, je to ten že ho prokletej, kterýho byste zvládli jakoby přidusit. Kterého si uspal. Přesně tak, tak teď ho mají oni. Jak vypadají, jak na mě působí? Jakože pocestný, dobrodruzi, válečníci, rozhodně ne. Hromada zbraní. Hromada zbraní a připadají ti jako výzvědná funkční jednotka. Já to asi poznám. Ty to poznáš určitě a dokonce poznáš jednoho z nich, respektive minimálně podle jeho funkce. Protože jeden z nich je prospektor, což je trpaslík, který má, nebo je to trpasličí vysoká funkce, jejíž úkolem je vlastně hledat, že jo, nový minerální zdroje, po případě zlato, a buď je najít, ohodnotit a vymyslet, jestli má význam se za něma jakoby hnát. To znamená, pro ně je to opravdu velice důležitý. Tak, teď slejzajím vlastně dolů k vám. Je tam ten prospektor teda, ne? Jo, jsou tam všech šest. Já k němu teda přijdu a mohu porazit, pozdravím jako trpaslícky. Tak. Mm-hmm. Vítám vás, bratři. Je to strašně dlouho, co jsem viděl trpaslíka, hlavně tady na jihu. Co to děláte? A prospektor? My dokonce víme, kdo seš. Tak, to se nedivím, ale... Borgaš. Ano, a teď by mě zajímalo, z jaké souvislosti víš, kdo jsem. Teď ty za ním. Jeden z nich jakoby semře sekeru, druhý se uchechtne. Řekněme, že se o tobě povídají věci. Povídaj se. Vyhnanec. Zrádce vlastního klanu. Zabiják. Okay. Jo, je to spousta různých jmén. My rádi dáváme přezdívky a ty jich máš mnoho. Hele, jsi slavnej. Každá propagace je dobrá propagace. To bych tak úplně neříkal. Nicméně, pojďme se vrátit k tomu, proč tady jste. Co tady dělá šest trpaslíků a prospektor, tady dole na jihu. Hledáme zlato. V poslední době se spousta věcí změnila, drahý bratře. Je potřeba najít další zdroje a jedny se otevřely relativně kousek odsud. Pod zlatí, na jih. Zlaté doly staré. A tíhle cti ukáže na toho, co mají na ramenou. Se tam odsud šinou. Jste blázni, jestli se chcete vydat na jich do podzlatí. I to už jsme dávno ztratili. A přesto je nyní možné překročit řeku, však jste to viděli tady v tom městě ubohém. Možné, ale je to moudré. Moudré. Ty víš, co tam čeká na jihu.
Já konečně můžu zjistit, kde to leží. Proto si ho taky sebou táhnem. Čeká tam smrt. Smrt je relevantní, irrelevantní. Jak pro koho? Pro nás je důležité najít další věci, ale o tom se tu nemusíme zrovna bavit. My jsme přišli z jiných důvodů. A je hezké, že jsme tady narazili na vás. Zdá se, že honíte to též, co my. Respektive, ne úplně, ale... Vaše cesta městem byla velice, řekněme to, jak to... Nebyla úplně tichá. Co honíte? Jistého druida, který bydlí kousek odsud. Z důvodu? Potřebujeme se ho zeptat na pár věcí, proto jsme rádi, že jste nám poskytli toto tělo. Proč by nás to mělo zajímat? Proč si myslíš, že to je i náš cíl? Vás to zajímat nemusí, my potřebujeme pouze vás, respektive tebe. K čemu? Ten druid má jisté schopnosti. Zabýval se touto nemocí. A dokáže svou schopností a mocí zeptat se těchto nemocných na pár věcí, respektive na všechno. Dokáže probudit jejich mysl, dokáže se zeptat, co dělají, kde jsou, proč jsou a kam jdou. Nás by zajímala cesta do Pozlatí. A místa, jestli chápete. A potřebujeme, aby nám to řekl. A on nám to, když se dobře zeptáme, i řekne. Ale třeba něco zjistíme. Možná nám... Nemusíme sledovat další 20 lidí, které na ní nevíme, kde jsou. Pojďme s nima. K čemu teda potřebujete mě? Zeptat se ho můžete i bez mé přítomnosti. To je fakt. On povídal něco o jistých věcech, které k tomu potřebuje. A co? Krev. No pardon, to se jako tak postavím vedle Kyraela. Jak to myslíte, jako? Jednoduše. My tady řízneme do vašeho kamaráda, vezmeme si trochu jeho krve a půjdem. To řízneš jenom přes moji mrtvolu. No tak fajn. Můžeme to zkusit. Ale proč bychom hnedka do sebe začali řezat? To myslím, že není úplně nutný, ne? No jistě, že není. Nám stačí, jak říkám, jenom jeho krev. On nám tady podá. My toho vezmeme vícero, prostě do vás trochu řízneme a jdeme. Ne. Já svoji krev docela potřebuju. Ale určitě nepotřebuješ všechno. Kolik krve potřebuješ? To nevím, vezmu si dost, ale... Dost ti nedám. Tak to máme problém, pánové. Vypadá to, že ano. Hele, a co kdyby to jsme se zeptali přímo toho druida, že jo, za kterým jdeme, protože ten by přece přesně věděl, kolik té krve potřebuje nebo nepotřebuje. Já nevím, jestli jako tady pán prospektor je specialista na takový rituály, ale že jo, proč plýtvat drahocenou krví, když tam můžeme dojít všichni navíc, bude nás víc, když by přišli nějaký nemrtváci, můžeme se líp bránit, myslím, že by to... K čemu jim vůbec bude moje krev? A proč zrovna moje? On povídal něco o nebesích a o krvi, která je potřeba k aktivaci toho cokoliv, čeho co dělá. A co má společné? A tu nemáme. Cokoliv. Ale vy jste Kyrael. Mluví se tady o vás občas ve městě. Je tady pak ještě druhé, ale toho jsme nechtěli chytat. Ten bydlí příliš daleko, jo, klášter. No, my se nás nechtěli pustit z města, takže... Jak říkám, byla by to komplikace. Ale mě jste taky nechytili. Teď už ano. Postavím se před Máš mě. Pocit? Mám významný pocit, ano, že máme všechno, co potřebuje. Postavím se před něho a sundám sekeru. Opravdu máš pocit, že jsme tví zajatci? Podívá. Ale ovšem, ty jsi tady získal nějakým způsobem tento unikátní kov. Nějakým způsobem získal? Byl jsem vyvolený, abych tu sekeru nosil. Vyvolené. Říká ti něco jméno Nordli? Něco ano. To by mělo něco jako prospektorovi říkat jméno Norli, něco ano. Možná mi to něco říká, ano. Už není mnoho trpaslíků anebo lidí, kteří by dokázali něco takového vytvořit. Nebo se o to starat, anebo přetvářet. Toto je v jiných částí tohoto světa zabíječ bohu. Dobrá. A velmi opatrně bych se s náma teďka bavil o tom, co se bude dít dál. Protože? Protože když to zabijí bohy, nebude mít problém zabít 6 trpaslíků.
Ale to je kov, který je známý u nás tu trpaslíků. Je, je. A boji to nezabíjí. Kolik znáš kovářů, kteří teďka žijou, kteří dokážou tady tento kov zpracovat? No, pár jich je. Pár? No ano. Neznám žádného trpaslíka, který by ten kov dokázal. Taky už si velice dlouho nebyl doma, proč pak asi? Nebyl jsem tak doma. Borgaši. A opravdu chceš žít tady tím směrem? Ano. Jo? Chci. Nenech se ukolevat pocitem, že máte výhodu, jenom protože vás je 6. Nemáte. A jestli si myslíš, že nám teďka velíš, nebo že jsme tvoji zajatci, seš hrozně vedle. Jenom to, že stojíte vedle nás, z vás nedělá naše věznitele. Velmi dobře poslouchej, co říká, teď poslouchej velmi dobře, co řeknu já. Já jsem tady nepřišel, abych zabíjel vlastní druh. Ale budeme se muset bavit jako rovný s rovným, protože mám takový pocit, že se bavíme jako, že bys byl něco víc než já. A to ty nejsi. No tohle já jsem víc než si ty. Máš nějaké postavení v království našem. No, to ale neznamená o tom, že... Nezapomeň, řekl jsi sám, jsem vyhnanec. Nade mnou nemáš žádnou moc, kamaráde. Mám nad tebou významnou moc, víš proč? Povídej, nechám se rád přesvědčit. No, to jsem zvědav. Protože tady existuje taková věc. A tady se říká soud předků. Já jsem dostatečně významný, abych o tobě mohl rozhodovat. A pokud chceš ještě někdy v životě, v jakýmkoliv, vidět svou rodinu, která se přijímá zajímavě, možná bys měl začít spolupracovat, Borgaši. Když to podáš tímto způsobem, mluvíš o soudu předků. Borgaši, o čem to kváká? Tenhle chlapec má doma ženu a dítě. A možná by se někdy chtěl podívat domů. Ne? Jo. Mám doma ženu a dítě. To je snad v pořádku, ne? Ale já je nesmím vidět. Už je to pořádná řádka, ale když jsem je naposledy viděl. Ale má pravdu v soudu předků. Tak vysoce postavený člověk, jako je prospektor a pár dalších, můžou zařídit soud předků, co znamená, že bych mohl nějakým způsobem se dostat zpátky do našeho království. A jo. Což momentálně trochu mění situaci, nicméně... Ano, když to podáš tak, zajímá mě jedna věc. Velmi mě zajímá, mluv teď pravdu. Jak se má moje rodina? Jsou v pořádku. Ale víc tě zajímat nemusí. Musí, jestli mám přesvědčit mého přítele, aby vám pomohl. Máš velký pádný argument k tomu, abych ti pomohl. Ale potřebuji vědět víc. Žijou. Měl nějaký vliv to, co se stalo se mnou, na jejich žití v království? Nějak významně. Ale možná bys to svému synovi dříve či později chtěl vysvětlit. To bych namohl. To bys asi i měl. Pojďme se teda bavit jako trpaslík s trpaslíkem. To se pobavme. A pojďme si říct nějaké podmínky o tom, jak bychom mohli spolupracovat. Podotýkám spolupracovat. Myslím, kam to směřuje. Věř mi. Teď, prosím, věř mi. Ty taky. Prosím. OK, dobrá, pojď. Držím ti, pěstí, Borgaš. Pojďme si říct, co uděláme pro sebe a co z toho budeme mít. Obě dvě skupiny. Vy nám dáte svého kamaráda. Našeho kamaráda vám nedáme, ano. Pojďme se bavit logicky. To říkám. My si ji odneseme druidovi, on nám zodpoví informace, respektive tenhle ten nešťastník nám zodpoví informace a my si půjdeme po svých. Ještě ti jednou zopakuju. Pojďme se bavit logicky a racionálně. Jestli si myslíš, že ti dáme krev mého kamaráda nebo mého společníka, vy si ji odnesete a půjdete do prdele za nějakým druidem, tak to se pleteš. Pokud se něco stane, tak se stane to, že já, Kyrael a Ruprecht půjdeme s váma, tady s tím člověkem, co má šedé oči, za tím vaším druidem.
Potom se pobavíme o tom, co se bude dít u toho druida a jak to bude probíhat. To, že se bude řezat do našeho přítele nebo mu budete brát krev, to se určitě nestane. Pokud my vám pomůžeme k tomu, aby vy jste se dostali do, jak se jmenuje ta, ty zlato, podzlatí, tak za to já budu chtít od tebe, aby si mi prokázal to, že v království zařídíš soud předků, kterého já se budu moct zúčastnit. To, jakým způsobem vy se dostanete do podzlatí, jakým způsobem já to zařídím, necháš na mě. A zkus uvažovat jako trpaslík a neskoušet tady nějaké sračky. Ty máš představu, že tohle všechno se stane a já potom, co nám dovolíš ti svým kamarádem zajít za druidem, tak půjdu a řeknu o soudu předků, chlapče zlatý. To bys musel udělat daleko víc věcí, to by byla první, možná první krůček. Ale pokud mi to tady odmítneš, tak já zařídím, aby už nikdy žádnej soud předků nebyl. To je to, o čem se tu bavíme. Výborně. A já zařídím, že nikdy nebudeš vidět, jak se dostaneš do pozlatí. Chceš zlato? Já chci soud předků. Pojďme se domluvit úplně normálně. Jako dva trpaslíci, nebo vás šest a já. Ty jsi u těch lidí až příliš dlouho. A ty zase příliš krátce. Jsou úplně k ničemu. Viděl jsi to město padne. Protože oni ani nejsou schopní se domluvit na tom, kde budou stát, až to přijde. A co děláte vy, abyste jim pomohli k tomu? Proč bysme jim pomáhali? A proč byste jim nepomáhali? Protože to jsou ubožáci! A sám jsi ubožák, když tak mluvíš. Jsi... Ano, to je přesně, to je přesně to, co teďka trpaslíci jsou. Co? Řekni to. Stále si myslíte, že jsme nadřazení na všechno. A nejsme. Co bysme dělali bez lidí a bez elfů? Bez lidí? Ano, bez lidí. Žili bysme dál. Vždyť co zvládli? Co je pod zlatí? Hory. Kdo tam žil? Lidi. A my. A jste tam furt? Nebo jsme tam furt? Vzhledem k neschopnosti toho lidského národa a toho, co provedli, to, co se tam teď děje, je jejich vina. Kdybyste tady byli, jak jste měli být, když jste byli v tom pozlatí a pomáhali jste, tak se nic tady z toho tady nějaká trhlina nemrtvý nestalo. Ale... Tak prosím tě si, nech tady ty řeči. Co ty o tom asi? A co ty o tom víš? Rozhodně víc než ty, jsem prospektor, ty jsi vyhnanec. No, já jsem uznávaný a ty jsi u nás nula. Já jsem trénoval. Stejně tady stojíš jako ten člověk. Jsi jako oni, podívej se na ně, žijou si svých 60 let a jsou k ničemu. Neubrání si jedno jediné město. Jedno. Komu to říkáš nulo, ty? Vám. Trpaslíci a lidé byli spojenci. Bojovali bok po boku, umírali bok po boku. Znevažuješ svoje vlastní předky. Ne. Znevažuješ jejich úsudek. Moc dobře víš, že jsme bojovali společně. My všichni. A padli jsme jako jeden. A jak to dopadlo? Prohráli jsme válku. Ano. Ale byli jsme spojenci. Prohráli jsme společně. Víš, člověk není žádná ostuda. Víš, proč jsme prohráli? Protože jste se posraně vrátili zpátky do království a zavřeli brány. Podívej se do tohohle města. Kolik tam mají mužů? Kolik? Kolik? 90? Válka neprobíhala v tomhle městě. Kolik z těch mužů stojí tam, kde by mělo stát? Kolik? To je úplně jedno. Není. Je to jedno. Tohle je lidský chování. Peníze, hloupost. A co je tvoje? Proč jsi po zlatí? Protože je tam zlato. Ano. Na co ti je zlato v našem království, kterého tam bylo vždycky moc? Proč, když jste zavření, vole, ve vlastním království? Nikdo nechodí ven. Teď tady říkáš něco o lidech. O elfech, já nevím o čem, že jsou špatní, ale všechno bylo vaše vina. Nebo naše vina dokonce. Já jsem tam byl, já jsem bojoval. Já jsem byl na královském dvoře. To, že jsem odešel, nebo byl vina, je jasně nešťastná náhoda. A jestli si myslíš, že jsi něco víc než já, tak nejsi. A ty znalosti a to, co jsem já zažil, tak ty tam jsou, kamaráde. Jsi ještě hodně mladý na to, abys mohl poučovat mě a říkat že o mně, že jsem nula. Nevím, co si tady myslíš o sobě. Stěžuješ si na zlato a chamtivost lidí a děláš úplně to stejné právě teď. Kvůli zlatu se táhneš na jich. Místo toho, aby ses tam táhl proto, abychom se bránili společně. Jako spojenci, kterýma jsme dřív byli. Kvůli možnostem. Naše pevnosti jsou nedobytné. Ano. Jenom si tam sedíte, vyhrážíte pro zlato a co z toho máte? Jaký máte život?
No právě, že dobrý. Dobrý. Od té doby, co jsme se izolovali od elfů, lidí a vší týhle havěti, tak se máme dobře. Jo, a co to je to co dobře? Co děláš, když se máte dobře? Jdu si pro to zlato. Z důvodu? Protože se máš dobře, ne? Proč bys musel opouštět to království? Tady trpasličí noha nebyla tak dlouho. Já jsem vyhnaný, ale zažil jsem tady toho spoustu. A nejenom tady. Prošli jsme tady celý tady to lidský svět. A ty si myslíš, že to, že jsme byli... Ty to ani nevíš, ty vole. To není normální. Nevím, ani nepotřebuju. Jo, tak jasně, ty máš nějakou utkalou představu, kterou ti někdo řekl, protože jsi to nezažil. Já jsem byl v těch bojích, já jsem bojoval s těma lidma. Bohužel se stalo, co se stalo. A ty mi tady říkáš, že já jsem nula, tady ti pohunci. Všichni jste z akademie, nic jiného. To snad ne... Vy jste prosmích trpaslíků. Já ani nevím, jak se do té pozice dostal. Narodil se do rodiny, že? Prospektoru. Protože nic jiného to nemůže být. Hrdí trpaslíci, kteří jsme byli my, kteří jsme bojovali po boku lidí a elfů. To vy nejste. A ti říkám, uděláme to, jak jsem to řekl já, nebo tady všichni teďka umřete. Je to úplně jedno. Jinak to nebude. Buď půjdeš do pozlatí, díky tomu, že vám pomůžu. Já už mi je úplně jedno, já to nějak vymyslím, protože já jsem trpaslík, který, vole, je trpaslík nejlepší na světě, vole. Dokážem si pomoct, dokážem spolupracovat. A uděláme to po mém. Protože já jsem se nenarodil jako šlechtíc nebo vysoce postavený, tak tady ti tvoji pohunci a ty. Říkám ti, buď to uděláme po mém a ty zaříš to, co jsem řekl, nebo nepůjdeš vůbec nikam. A věř mi, já tě tam doprovodím přes tu řeku a zamávám ti. Protože já šest to nikdy v životě nezvládne. Tam jich je tisíců tady těch lidí, které máte na rameni. A já jsem zvědavý, jak vás šest se dostane do pozlatí. Máš asi 3 sekundy na to, aby ses rozmyslel, co uděláš. Jdu pryč. Jako pryč od nich. Byl fakt drsnej. Máme volat sanitku? Peci. Na co jsi mám hodit? Těžiš, že nevím. Já vlastně nevím. Na zastrašování. Asi. Na zastrašování? Jo. To je přesně 13. Je vůbec špatný. Na chvíli se otáčíš a odcházíš. Zastav se! Zastavím se, ale jsem otočený zády. Poslouchám. To, co říkáš, jsou zjevně velká slova. Možná jsi řekl dobře, ale to neznamená, že ti teď a tady pomůže. Běží ti poslední sekunda. Tak to počítáš velice pomalu. Já si nenechám zastrašit nějakými 3 vteřinami. To je ubohé. Dobrá. Přeju ti hodně štěstí. A jdu. Kam? Nevím, pryč. Kam? Vlastně. Prostě jdu, uvidíme. Dobře, odcházíš. Jdu taky. Já tak jako, co vám s tím štítem? Jakože... Ve chvíli ty se otáčíš, tak jeden z těch trpaslíků takhle zvedne tu kuši. Ani krok, člověk. Ani krok. Člověku. To je dialekt. Dobrý, že jo? Já chci taky znát ty odpovědi. Chci vědět, co se tady děje. Chci vědět, proč přišli. A chci vědět, jak je zastavit. Vy nevíte, co se blíží. Ale já ano. Něco se změnilo. Myslíš si, že se zastaví tady? Myslíš si, že se zastaví v průsmyku? Myslíš, že se zastaví u těch vašich pevností? Už se jednou zastavili! Zastavil. Kdo je zastavil? Pamatuješ si to? Protože já jo. Podívej se tamhle, zastavila je tahle trhlina. A víš, kdo ji udělal? Víš, jak to dopadlo? Pamatuješ si to, byl tam? Protože ty žiješ nějakou dobu. Ty bys si to mohl dokonce pamatovat. A vy jste to nebyli. A jak to? Byli jsme to my. Jak to král říká, já se otočím. Byli to lidi! Lidi, kterýma opovrhuješ! A oni udělají tu bariéru a tu trhlinu. Jinak už by byli ve vašem království, ty frajere. A už bys nebyl prospektor, protože víš co? Protože jsi... Kurvený. Šlechtic, který se narodil do toho blahobytu, toho království. Do té pozice. Ale my jsme bojovali po boku jich. Prostě lidí. My taky. Já si svou pozici vybojoval. A ty stejně jsi... jako každý. Ty jsi vybojoval svoji pozici? Ano!
Co ty o tom asi tak můžeš vědět? Vidím, jak stojíš, jak se držíš, ty nejsi bojovník. Ty jsi prospektor šlechtický syn. V každém okamžiku svého života bych tě tady složil jak nic. Jo? Jako nic. Dobrá. Ty jsi odešel do lidských zemí. Ale držu mu. A zapomněl jsi na to, co je být trpaslík. Pojď. Ty seš... Sadíme se, že tě složím, ještě ani nemrkneš okem. Pokud tě složím, tak uděláš to, co říkám já. Pokud složíš ty mě, tak udělám to, co říkáš ty. Vezmu, pokaž teda. Pokud! Máš 3 vteřiny zase, já tu ruku dám pryč. Pokud mě složíš, no, tak já půjdu zpátky do téhle vesnice, do tohohle města. No. A nechám vám tohodle. Ale ty se pak vrátíš a odvedeš mě do podle. Pokud tě složím já! Počkej, to vůbec nemá pro mě význam tady to. Já potřebuju... Informace, to už říkal. No takže půjdeme společně k tomu druidovi. Děláme to pomáhem. Dobře. Plus to, že zařídíš soupředku pro mě. Uděláš první krůček na nějaký soupředku. Zapomeň na to, že ti tahle jedna ubohost pomůže. I kdybys mě složil. První krůček na tom dlouhém poschodí vykoupení. Ale dostaneš tu možnost ho udělat. Protože jinak se ti ta brána zavře. Zaklapne. A ty zůstaneš navěky tady dole. A budeš koukat, jak tvůj syn roste. Vlastně nebudeš. Mluv dál a sundám tě hned. Nebudeš koukat. Mluv dál a sundám tě hned. Takže. To se stane, pokud složíš ty mě. Pokud já složím tebe. Je náš. Není váš. Jeho krev je naše. Kolik uznám za vhodné? Kolik my uznáme za vhodné? Já uznám za vhodné. Pak to není sázka, ale. Je to sázka. Ano, probíhá. Půjdeme určitě s tebou k tomu druidovi a pak uvidíme, kolik krve bude potřeba. My si ji vezmeme tady, pokud tě složím já. Zkus. A pokud tě složím, tak už nikdy. Nikdy. Ani nečuchneš k ničemu, co je trpaslické. A skončíš. Ty skončíš. Pokud by měl být takový trpaslík jako si ty, tak to se radši pozřešu sám. OK, panové. Nechte mě si najít nějaký konzol. OK, takže ve chvíli, kdy tohle se stalo, oni si pustili ty ruce a jakoby rozcházejí se, že teda jo, se jdou připravit, tak jdu k tobě, Morgaši, teď ti budu věřit, ale do prdele, bavíme se o mojí krvi, ať se ti daří. Bavíme se o mojí ctí kamarádu. A požehnám mu a máš požehnání z daru na 2 kola, +5, +5, útok a obrana, jednou do útoku a jednou do obrany, si myslím. Tak já ti jde tak jako, chle. Dělej, vole, malinu 2 kola. Pojď do něj, budu se modlit k slané matce moří. Každopádně vidíš, že ve chvíli oni jakoby přichází do toho virtuálního kruhu, tak 2 z těch trpaslíků si takhle nabijou tu kuši, takhle si couvnou do boku a nemířej na tebe, ale mířej pod tebe. Jo, se to špění. Jo, máš pocit, že když to dopadne nějakým ošklivým způsobem, takže bys měl utíkat. Ale máš to na celé 2 kola. +5, +5 na celé 2 kola, jo? To je hodně. Do útoku, je to jo. Taky drahé docela. Počkej, teď už točíme? No vlastně furt. Jo, A já už jsem ty vole. Jak budeme bojovat s zbraněma vůbec? Ty zbraně? Bez nich. Bez nich, že? Je to o složení, mluvili jste o tom, že ho složíš, než ho zabiješ. Takže síla vlastně, a to je síla. No on se začne odepínat tu zbroj. Odepne si plášť, co dá. Tak já nechám sekeruky a pak asi štěch se brám. No tímhle určitě. Stoupnu si vedle Kraela s tím štítem a v druhé ruce mám nabitou kuši. To oni mají taky. Já vím. Já tak jenom pak takhle za ten štít, tak jako tady. Tak mám trošku popostoupit, jo. A budeme se tam tak točit. Jo, asi budete chvilku se točit. V tuhle chvíli každopádně už se na hradbách objeví asi 2 gardisti, jako koukají dolů. Tady není nic k vidění. Hej, co vy tam? Neporušujete zákony? Co mi podívám? Já si prděl. Nemáš být u mostu, vole.
Já nemám být u mrzky, já jsem dostal rozkaz od velmi, že tady budu bránit tuhle hradbu. Tak běž dolů a bráni tu bránu. Jestli budete dělat nepředložnosti, tak vás zatknu všechny. Tak pojď. Jo, že on než toho bejde. Pojď. Takže paní tady už stojí proti tobě. Jo. A budeš cožit iniciativu? No jistě, že. Začíná. Kolik jsi zbývá život? To já tě nemusí zajímat vůbec. Ale zajímá. 20. No, tak jo. Není až tak dobré. Počkej, tak nebudu jim sekat nic. Ne, hrajeme jakoby na virtuální život. Teď když ubírat, ale jsou to jakoby štíny. 14 může ještě jdou do minusu. Takže začíná on? Jo. Takže páni vidí, že když se nějak připraví, sundá si, proč se zvaně, tak on vložně vybíhá a prostě potrpa si skudy na tom ramenem. Máš, můžeš využít aktivní obranu, pokud chceš. Plus 5. To znamená 18. Počkej, co? Ty nemáš sekeru, nemáš ale tak nemáš ani zbroj, mm-hmm. Takže máš obratnost, mm-hmm. To je nula. Tečka? Vypadá to, že... Jo, bez zbraně, jasně, bez zbraně, bez sekery. Takže 5 plus 4, 9. 9. Hezky. On se rozeběhne, opravdu jakoby vyskočí. Ty se snažíš nějakým způsobem si něco udělat, ale tvoje obratnost bez zbroje, bez štítu, bez zbraně. Ty nemáš štít, ale bez zbraně a bez zbroje je taká, jaká je, takže jediné, co dokážeš, tak je prostě se proti tomu nějakým způsobem taky postavit. Jeho rána a bolivá síla je velká. Ačkoliv vypadá, je to prospektor, ale i ten se tam zjevně musel nějakým způsobem dostat, takže normálně tebe narazí, máš to za 6. A seš přinucený jakoby ustoupit o 3 kroky, kde vlastně se vzpamatuješ. Teď je tam Žauruprecht, tě možná takhle nadzvihne tím štítem, kodí, kámo. Pojď! A on teda jakoby, nenecho! On běží vlastně jakoby trošku s tebou, že teď máš moc dost nějakým způsobem reagovat. Tak já udělám. On mě tak odhodí a se jako zapšu a se mě podívám. A my chargeju, tak jak on kdyby, já jsem jak kdyby trošku níž, tak já ho normálně zkusím načargeovat tak, že ho zvednu a jebnu s ním jak John Cena o zem. Tak prosím na útok. Vlastně nemám sekeru, takže útok je jaká útok, když nemám zbraň. Síla. Šestka, pěkně, no, pojď do toho ještě, dál. Ještě. To nevadí. 11 plus 5, pozor, plus tvoje síla. A plus 5, takže 21. My jsme, kostky jsou magické. Kostky, naštěstí. Víte, co dělat. Nevíš, jako já mám rady. Takže páni, ty se rozeběhneš spát. On jakby běží trošku s tebou, ty vlastně pod ním ustupuješ, v určitý moment se dokážeš zapřít, dokážeš se přikrčit, ale ho vzít. On se ti snaží bránit v tu chvíli, vezmeš do těch rukou a mrdne s ním vozem přímo před sebe. Zaduní to. Vy oba dva máte pocit, že kdyby to byl člověk, tak si právě zlomil pas prostě. Nicméně tím, že je z trpasličího těsta, tak to udělá ping. On prostě se dokáže dole ještě otočit a bude na tebe utočit ze spoda. Ale vidíš, že ta rána byla skoro devastační. Jako. Kdybys takhle opravdu vzal kohokoliv jinýho, tak víš, že bys nejspíš možná i zabil. Ale asi možná už si zapomněl, jaký to je s trpaslíkama. To znamená. Vlastně docela zajímavý jako souboj, jo? Teď to jakoby zvládl. Nicméně on ze spoda se teď bude... BORGAŠI! Je třeba nějak otřesený nebo něco. To on je, rozhodně. Jo. Zdravíš se? Tohle to je tvoje druhá obrana s výhodou, pak už nemáš. Tohle by bylo Tak, jak říkám, běžíte, ty ho vezmeš na... Střísni s ním vozem, on si tam uach s hlavou, otočí se o spoda, normálně tě vezme za nohy, strhne tě, takže ty padáš taky. Padáš na záda, máš to za 5. A teď on ležíš, on ti jakoby takhle drží nohy a ty teď hraješ. Jak mi... Poslední útok z výhodou. Jo. Jak mi jak drží nohy, tak já zkusím, takže on je jak kdyby na břichu teďka. Na břichu. Jo, on si tě chytil takhle, on se přetočil, vzal tě a strh tě. Já udělám to, že vlastně ležím na zádech a jak mě drží, tak já normálně ty nohy přitáhnu k sobě a jak budu přitáhnout, tak on se bude jak kdyby zvedat. Tak jak se bude zvedat, tak mu tak na bomby. Dobře, tak pojď. Pojď. Dobré. To je další šestka. 8, 5, 5, to znamená... 18. Hele, normálně ho vezmeš, on se, jak mi říkáš, se zvedá, protože na tebe kouká tím vražedným pohledem, jako teď si to rozdáme a ty vezmeš blác přímo na nos, ozve se rána, roztřískne se hromada krve. Co? On tam vyplivne kus prostě krvavýho chochvalce, teď ten tlak, který máš na nohu, tak povolí. On teď přichází okolo, ty můžeš hrát dál, víš, že se jakoby snaží jakoby aspoň zvednout, že ty jsi ho opravdu jako, tak ho otřásil. A já stojím? Ty jsi pořád na zemi, on se taky zvedá vlastně hlavou u tebe
a ty si teď zkon zvedáš, stejně jako on. Máš ale oni vedle mě vlastně. On má tvojí hlavu, on má hlavu takhle u tebe přijde. Tak já vlastně jak ležím, tak jak děláme, jenom se kdyby tak otočím a jak v tom kruhu, tak ho zkouším kopnout vlastně do hlavy. Mm-hmm. Jdeme proti. Tak pojď znova. To znamená, že to bylo za 6. Hele, v tuhle chvíli možná do toho vložíš trošku víc, než jsi chtěl, možná jsi to chtěl jakoby ukončit dramaticky, takže se jakoby otáčíš do toho kopu, on v tu chvíli tam takhle dá ty ruce, má ti ho zastaví, vidíš, že pod tím klesne a ty máš teď hlavu, že ho taky u něj. Mm-hmm. A vidíš, jak on ti tu nohu sklesne a jde ti hlavou přímo jako a jde ti na nos trpasličí polibek, který děláš často ty. Wuhu! Dobře? Já mám 3. 3. Ne, 2. Za 8. Okay. Jo, ježiš, to bylo hnusný. Morgaši, vzpomeň si na mrtvé město! Teď jakoby tě praštil tím čelem přímo do nosu, takže i tvoje, taky tvůj nos zlomenej, krvácíš. Teď vy dva vidíte dole chuchvalec prostě dvou trpaslíků, který se tam melou. Na druhou stranu ty ostatní těch pět trpaslíků, který zůstalo, tak jakoby říkali, dobrý, dobrý. Vůbec netušíte, co se děje, jo, ale jakoby oni to komentují nějakým způsobem, zjevně je to baví. To je dobře, že je to baví. Já tak, ale jako v tom mezidobí, tak jenom tak jako králi, nemáš v záloze ještě něco, co by pomohlo? Tyhle, myslím, že dostává docela na prdel. A nic, co by nebylo poznat. Co děláš? Tak já můžu dát nějaký rozduch. Teď má takhle přímo, u tebe má čelo, u tvýho noslice zvedá, že jo, takhle ti odrazil tu nohu a má prostě ten my ležíme hlavama k sobě, tak to asi trošku, jo, no. Ono to teda je hrozně rychlý, že to probíhá rychle, teď v tuhle chvíli, když budeš reagovat, tak ano, z téhle pozice. Já udělám zase to samé, vlastně, ty pasliči polibek podobně. Takže mu dáš hlavičku zpátky. Jo. Další cvaknutí pěkný. Hlavovaná. No, fair enough. 10. Jo, to znamená, ty mu dáš hlavičku zpátky, on se otřese, ty to máš teda za další 3. Mm-hmm. Ty jsi na tom aktuálně jak? Minus 2. Ale neupadám do bezvědomí a jedu dál. Ty máš tu schopnost urputnosti, takže jsi krásně pod nulo. Vidíte, jak ten prospektor za Vrávora, teď ho zůstane chvilku viset. Borgaš taky oba tak nějak jako proti sobě Vrávory, na sebe koukáte. Jemu se v jednu chvíli takhle zvedne tu pěst, u který víš, že už by si ho asi nezastavil, jemu se v tu chvíli zatočí hlava a zvedne oči a jde na záda. Jo! Jo! Sorry, chlapi, ale evidentně vyhrál. Oni takhle teď drží ty kuši, že jsou zmatený. Já tak jako vemu tu kuši, hej, nějaký podmínky byly dohodnutý, ne? Co? Já k tobě jakoby dojdu a podívám se na ně. Ještě, že trpasličí čest je něco, co jste tady dlouho probírali. Hádám, že dostojíte toho, co jste slíbili. A tak jako držím ten štít. Teď se začne objevovat ta zlatavá záře. A jenom ho tak jakoby držím a tak jakoby tam posílám tu energii, ale čím ti, ona teda ty stínové se ti stejně asi 5. A jsem úplně bez přízně. On se, ten druhý trpaslík, tak se na chvilku zvedne, ještě zvedne hlavu. Nestřílejte po nich, kde jste to viděli? Pak teda kolehá. Oni teda dva jdou k němu a začne ho nějak jako přísit. Ti zbylí dva, jeden se na vás otočí. Takže, kudy za druidem? Zajímavá bitva. Já nemůžu za druidem, já musím spát. Koukám, že o Borgašovi se nesou zajímavý příběh. A ještě spousta bude napsaných. Já už asi nebudu nic říkat. Mé jméno je Vanrak Ledovrach. A jsem rád, že jsem viděl tenhle souboj. Původně jsme vám chtěli vzít spoustu krve, drahý knězi. Stvořitele. Ale zjevně ve vás je něco víc. Já vás varoval, že se nemáte nechat ukolíbat početní převahu. Je nás méně. My jsme se nenechali. Ale to by přece nebyla zábava. Jsem rád, že vás tohle pobavilo. Mě jo. Mělo to něco do sebe. Ne, že ne. Ale teď věci. Jak se dostaneme k druhému? Bydlí tady kousek za městem. Řekli nám to lidi. Že prej tady už docela dlouho a zkoumá tu nemoc. Ok, já jenom v rychlosti prostě položím štít tohleto, vytáhnu si nějaký kus kapesníku nebo něco, namočím ho a jdu ho trošku jako otřít, nebo jako prostě, hele, napíse. Doslechli jsme se, že dokáže prolomit na chvíli tu jejich zastření a dostat z nich
informace, které my potřebujeme. Taky mě zajímá, jak tohle funguje. Je to něco, co bychom měli vědět všichni, protože dřív nebo později společně bok po boku budeme bojovat proti tomu, co přijde z jihu. Ať si myslíte, co chcete. Dřív nebo později budeme muset spojit síly. Tak jako v minulosti, tak jako to uděláme znovu. A co potřebujete vědět vy? Co jsou zač? Já trošku tuším, ale nějaké další informace se budou hodit. Zaútočili na nás po 250 letech. Tímhle to neskončilo, zaútočí znova. Všechno, co se o nich můžeme dozvědět, je naše výhoda. Války vyhrávají informace. Patrně zaútočí dříve. Nejzadlouho. Je to vaše městečko na to připravené? Ne. To si taky případě myslím. O důvod víc. Nedělat si zbytečně nové nepřátele. Dříve jsme bojovali po boku. Fungovalo to. Leč. Prohráli jsme. To ale neznamená, že teď všechno nemůže být jinak. Ve tvých slovech je něco. Ale varuju vás, nechoďte do podzlatí jenom kvůli zlatu. Na tom místě nečeká nic dobrého. To už je ve hvězdách. Nicméně, pojďme vzkřísit naše společníky. Čeká nás cesta za druhý den. Asi má pár otázek, nebo my máme, na který nám musí odpovědět. A zjevně vy máte ty své. Tak tedy, zapomeňme na to, co se tu stalo a pojďme. Jako spojenci. Když je tak jako křísíme, nemáte něco na posilnění, co by Borgašovi třeba vlilo trochu té krve do žil? Jen mu to dej. Já vám... alkohol, ale pacha. Já, o tom jsem už něco slyšel. Tak si to nedávej. Spousta pirátů, teda chci říct námořníků, to složilo po jednom doušku. Ale zatím, ale za to, Borgaš, ukaž to. Tím se čistí zbraně, vole. Prosím, děkujem. Jak říkám, je to tak. Já, co to udělal? Ale je to alkohol, je velký, tvrdý, už si dlouho nepamatuje žádný takový, ale co je dobrý. Ale nestrácejme tedy čas. Jak dobrý? Jako dobrý, velice dobrý. Za životy není dobrý, ale tak, postaví to na nohy. Ale já, dobré, jako postavím to na nohy, super. Ale když si postupně vracet ty stínový. Ale já nemůžu jako jít dál takto, úplně vůbec, já nejsem schopný jít. Dostal jsi magický heal? Jsi furt v minusu? No, v minusu nejsem, jsem plus 3 a můžu se do... Ale máš plus 3 a teď ten, jak byl ten alkohol, tak je to, jakoby, je to, nakopává to na nohy. To znamená, ty teď v průběhu následující hodiny si vrátíš ty stínový životy, o který jsi přišel. Jo, ty stínový. To nakopává. Ty stínový, okay. O který jsi přišel v tomhle souboji, protože nebyl na nože ani na to, tak tě to jakoby nezabíjí, jo. Jenom okay. To bylo o mdlobách a ty teď jakoby začneš získávat zpátky tu sílu až do toho maxima těch stínových, který si... A můžu si připsat těch 5 navíc? Asi do maxima? Jo, je to do maxima, to znamená, můžeš se pak doplnit o vlastně ten počet víc. Postupně, ale. Jo, okay, dobrý. Jak jsi sám říkal, zaútočí spíš dřív než později. Hmm. Nestrácejme čas, vyražme. Chci znát odpovědi dřív, než město padne. Já se mimo hru, já znám toho, já jak se jako Lan, nebo jak se jmenoval? Vandrak. Vandrak, Ledovrah. Ne. Znáš ten klan, Ledovrah? Jo. Jsou jakoby o pár třákmedů vedle vás. Dobrá, tak tedy vyrážíme. No, já si myslím, že teda tudba. Aha, to bylo jako tohle. Nevadí, tak tudba. Tak tedy tudba. Teď jsem se spotil. Děkujeme, že jste koukali na naše video. Jestli jste se aspoň trošku bavili, což věřím, že ano, dejte nám lajky, šerujte to se svými kamarády, aby se mohli taky bavit při našich skvělých dobrodružstvích. Tady dole pod videem máme odkazy na Facebook a na Instagram, kde se dozvíte všechny zajímavé informace o vašich oblíbených strangerech. Taky máme Patreon a jestli chcete, můžete nám něco přispět, aby jsme mohli dělat ještě lepší a zajímavější dobrodružství s ještě epičtějšími vyvrcholeními. Těšíme se na vás a vy se těšte na další díly.